Odtahové auto Tom. Ahoj Edgare, vypadá to, že máš před sebou dneska spoustu práce. Hele, opatrně. Wow, evidentně jsi profík. Dobrá práce, Edgare. Tohle mi připadá až příliš těžké, Edgare. Buď trošku opatrnější, kamaráde. Hej, Edgare, jsi v pořádku? Ale ne, utrhla se ti lopata. Jak teď doděláš ten zbytek? Ale Edgare, víš co? Neboj se. Zavoláme odtahové auto Tom. Ten tě spraví během chviličky. Hej, Tome, potřebujeme zase tvoji pomoc. Bagr Edgar má potíže. Potřebuje rychle tvoji pomoc. Pospěšme si, Tome. Teď doleva. Rychle. Super, Tome. A teď na křižovatce záhni doprava. Dovede tě to přímo ke staveništi. A jsme přímo na staveništi. Vidíš, kde je Edgar, Tome? To nevadí, Tome, pojď sem. Budeš v pořádku. Jenom buď trošku opatrný. Podívej se, Tome, okolo. Teď už vidíš Edgara? Chudáček. Vypadá dost nešťastně. Hej, Edgare, Tom už je tady. Teď už se nemusíš ničeho bát. Pojďme tě vzít do garáže, Edgare. Jsi připraven, Tome? OK, tak jdeme na to. Opatrně, Tome. Tohle je docela obtížná jízda, že, Tome? Ale už jsme zpátky v garáži. Edgare, Tom tě teď pořádně prohlédne. Tak na co jsi přišel, Tome? Ano, pojďme najít novou lopatu pro Edgara. Bude tahle vyhovovat, Tome? Ne? A co tahle? Ne? A co tahle? Perfektní. Super, takže lopatu teď máme spravenou. A co teď, Tome? Ano, máš pravdu. Ještě musíme spravit dveře. Tady, Tome. V třetí poličce vidím svářeč. Zapomněli jsme ještě na něco, Tome? Aha, jo, přesně. Ochranné brýle, aby ses ochránil oči před jiskrami ze svářeče. A můžeme začít. Buď opatrný, Tome. A ty taky, Edgare. Wow, to vypadá skvěle, Tome. Už si nemusíme dělat starosti s netěsnícími dveřmi. Edgare, máš radost z nové lopaty? To se vsadím, že jo? Ještě něco, Tome?
Myslíš na to samé, co já, Tome? Perfektní, tak tedy pojďme začít. Je čas na koupel, Edgare. Vypadá to, že Edgar si to pořádně užívá. Tak, teď jsi připraven vyrazit. Měj se, Edgare, a užij si to. Uvidíme se později, kamarádi. Mějte se. Ahoj, Jeremy. Jak se máš? Hele, Jeremy, opatrně. Jeremy. Jsi v pořádku? Zavolám odtahové auto Tom, aby ti pomohlo. Tome, hej, Tome. Tak si auto Jeremy potřebuje tvoji pomoc. Pojď honem, pospěš si. Přesně tak, Tome, pokračuj touhle cestou. Zastav, Tome, na semaforu je červená. A můžeme vyjet. Hele, Jeremy, Tom je tady, ten ti dokáže pomoci. Je na čase vydat se do garáže, Jeremy. A jedeme dál, až přímo do garáže. Dobře, začneme s opravou. Takže Tome, co s tím uděláme? Ano, začněme s tím, že Jeremy mu vyměníme chladící mřížku. Toho musí dost trápit. Tahle funguje perfektně. Už teď vypadáš o dost lépe, Jeremy. A teď se podívejme, jestli není pokažený motor. Oh, samozřejmě. Tohle budeme muset vyměnit. Podívej se na tu polici, Tome. Může to být tento? Tak jo, pojďme vytáhnout ten starý motor ven. A nahradíme jej novým motorem. Perfektní! Podívej se na tohle, Tome. Ta prasklina v Jeremyho zadním skle je docela velká, že? Jasně, použijeme tuhle přísavku, abychom odstranili zadní sklo. Připraven, Jeremy? Tak, 1, 2, 3. Tak a teď musíme najít nové zadní sklo. Co tohle? Může to být, Tome? A jo, jasně, tohle je pro Jeremyho moc velké. Co tohle? Perfektní. A je to. Jeremy, vypadáš teď prostě dokonale. Ajeje, vypadá to, že ten nápis na střeše auta moc nedrží, že? Tome, máš doufám přesně to, co Jeremy potřebuje, že jo?
Super, Tome. Tak který použiješ? Tenhle, Tome. Ne. A co tento? Může být? Aha. Perfektní. Je na čase vyhodit ten starý nápis, protože ten nový je krásný a lesklý. Jeremy vypadá moc spokojeně. Měj se, Jeremy. A užij si den. A ty taky, Tome. Měj se.